přátelé, kráčíme po rušné, krásné karmelické ulici. Tam chrám svatého Mikuláše, Malostranské náměstí a tady pražské Jezulátko s renovovaným, opravovaným vstupem. No a vy už se asi někteří opět domýšlíte, za kým, že to asi kráčím. Je to moje oblíbená bytost, krásná a moudrá žena, astroložka, spisovatelka Markéta Vostrá. A já za ní jdu tentokrát proto, ona už mě čeká, jsme domluveni na krátké, já zajdu hned tady takhle za roh, takže nebude tolik foukat. Ne, nepřišel jsem to. Tamhle je to. Přátelé, my jsme spolu měli krásný telefonát včera hodinový a z něho vzešlo, že Markétka nemůže tentokrát fyzicky na Gošárnu za 14 dnů, ale poví nám astrologicky, co nás tam čeká. Poví nám, jaké energie budou ten poslední říjnový víkend, který zhrnuje i pondělí 28. října. A taky nám poví, co se to dělo minulé dny a co se to dělo vlastně s množstvím citlivých lidí, protože byly husté dny. Ona sama říkala, že ten minulý týden měla docela natvrdo, já taky. Tak se těším na to vysvětlení. A do třetice ještě, fouká, do třetice ještě, přátelé, ona řekla zajímavou věc, že má tendenci být hodně doma, hodně sama a hodně pracovat a že si opakovaně uvědomuje, že není možné dlouhodobě čerpat pouze ze sebe. Že je nutné naučit se nějakým způsobem, já nechci, aby mě poslouchali ty lidi, respektive chci, abyste mě poslouchali vy, ale nechci rušit kolem jdoucí. A mě je moc zajímavá věc, že je třeba se nějakým způsobem občerstvovat vycházením ven, interakcí s přírodou, interakcí s blízkými lidmi. Ona na tohle téma nádherně hovořila a já se jí na to zeptám. Souhlasíte? Tak děkuju. Takže je tady inovace, Markéta mi otevřela na dálku. Tady dneska neuvidíme na schodech. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Netočím vás. Ahoj. Ahoj. Jak se máš? Dobře, když tě vidím. Čau. Ahoj. Ahoj. Čau. Pojď dál, jsi pantofle. Nebyl to ten herec pan Godla? Ne, ale určitě by měl radost, kdyby... Kdybych si myslel, že je. Určitě by měl radost, kdyby si to myslel, jo? Tak já si odložím. Ale já jenom zapřu ještě... Jo, promiň. Když první dveře... Udělej jak... Zima, odlož se... Tak ahoj, Markétko. Ahoj. Počkej, já tě musím. Počkej, já jsem tam omylem strčil prst do toho tvýho. Tak ahoj. Tak ahoj. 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 Markétko, já jsem teďko na ulici zase udělal takový nějaký můj mini úvod. Mm-hmm. Ale nejprve teda řeknu, že jo. Tě zdravím a že děkuju, že tady zase můžeme být. Děkuju taky moc. Včera jsem mi poslala do textovky, jsem ráda, že jsme se rozpoznali. Mm-hmm. Co já si... mám vždycky radost, když rozpoznat si blízkou duši nebo rozpoznat si někoho známého je nesmírně fajn. Ono, za mnou chodí hodně lidí s tím, že jako my se známe a odkud se známe. Jo. A někdy to je, že jsou to blízký duši, duše a mnoho inkarnací si prošly spolu, ale někdy to taky je... Ezokýč. Někdy je to taky známá duše. Jako vem si, že jsme všichni byli současníci Karla Gotta. A teď jdem do pohádky, představme si, že v příštím životě se úplně rozsvítíme vůči někomu.
Protože už jsme ho znali, ale on nás třeba vůbec. To jsou takový ty jednostranný vztahy. To je krásný. Když se prostě rozsvítíš a ten druhý tak kouká a moc to nechápe. Karle, vzpomínám si, když jsi tenkrát byl ještě kluk, to stromy zněly líp a písně šuměly líp. Vzpomínáš si, Karle? No, tak jsme to začali tak, aby jsme to celé odlehčili, tento čas, protože není zas tak úplně jednoduchý. A teď nemyslím tím, že už teda podzim, že ano, už babí léto, ale tím, že samozřejmě astrologicky se nám teď děje. A děje se nám, potřebuješ pohodlíčka. Takže... Tadle doba, ten podzim, co se děje? Ono, co pak podzim, spíš tyhle dny. Tyhle dny. A děje se hodně, protože Venuše, princip v nás, archetyp lásky, laskavosti, péče o svoji zdobnost, svoji krásu, tvořivost, prostě radost tohodle života, krása tohodle světa, tak ona je na takové náročné konferenci s Uranem, stojí přímo proti sobě. A Uran, že jo, je archetyp osvoboditele, revolucionáře, rebela, toho, který smete tradici, aby nechal vyrůst něčemu, co odpovídá více problematice, možnostem, talentům generací, které jsou vtěleny teď. Jo, protože pro nás nemusí nutně platit to, co platilo před 500 lety pro ně. Každá generace si sem přináší přivádí svý rebely, léčitele, protože jak se ten vývoj posouvá, no tak potřebujeme, že jo, novinky postahovat z hůry. Takže, no a takže ten Uran, ta Venuše, a to je náročnější, protože je moc vidět, a ženský princip je to, je vidět na to, kde to není ono, kde je to vyčerpaný, bezobsažný, jalový, přežitý, kde se lidi uvázali k něčemu, co je drží, ale láska to není, jasný pane, jo? Je to, no to jsou takový ty, kdy oni by se tak rozvedli, že se nesnášejí. Ale mají domek, rozumíš? A ty tam ty pracičky mají jakhle vroskný do toho domku a ty tahá každý z jedné strany, by si utrh tu půlku a ten druhej mu v tom brání. Takže spolu zdánlivě musí zůstat, protože domek, jo, ta hmota je velmi věznící v nějakých, ona je ochraná, ona je obraná, ale ona je i věznící. A teď je možnost si velmi uvědomovat, kde nás vězní hmota, kde nás tlačí bota, kde v podstatě jsme se zaprodali čemusi a není nám dobře. A je to zejména teda ten ženský princip, takže, no a tím, že Venuše je, ona bude přicházet příštím týdnu do Střelce, ale teď je ještě ve Štíru, tak ono to jde z hlubin, ono to jde z hlouby a je to takový, jak když padneš do tartaru a teď se drápeš nahoru, takže to je jeden aspekt. Můžu doplňující otázku? Povídej. A tohle, co teď popisuješ, tak máš to teda hlavně ze uvozovky čtení hvězd, konec uvozovek, a nakolik to čerpáš i z vlastního pocitu, pozorování, co se děje s tebou. Jinými slovy, třeba v těch těžkých dnech jsou chvíle, kdy i ty tak trošku lezeš pozdě. A pomáhá ti pro případné pochopení těchto stavů právě ten astrologický výklad? Ale tak určitě. Víš, na astrologii to není předpovědní materiál, protože my víme, kdy to přesně začne, kdy to přesně skončí, ale jak se to odehraje v rámci nás, nemusí se dít vůbec nic. My si říkáme, co všichni dělali, všichni lezli později a pro mě to byl nejkrásnější čas, protože tam není akcentovaný třeba v tuhle chvíli to téma. Moje struna. Přesně tak, se nerozeznívá. Takže
Víš, ono je to, to jsou takový tlaky, nebo třeba člověk má najednou pocit, že má vztek, moc neví proč. To jsou ty nevědomí vzteky. Pak si uvědomí, že je to možná pro tohle, tohle, tohle. Takže ono je to velmi zvědomující čas a zároveň vlastně velmi podpůrný. I když já jsem si teď, prosím tě, jsem dala ne dnešní nedělní datum, ale datum příštího víkendu, který se jeví jako moc hezký. A co se bude dít v příštím víkendu, když bychom se povídali chvíli o tobě? Já jsem slezla ze zdi a povídej. Markétka je velice milá a chce mi nabídnout hovor o Gošárně, ale ta je, miláčku, až ob týden. To tak je, počkej, já si to je byla to půvabná nahrávka, ale my to máme poslední víkend. Takže 26.10. už jsme tam. My začínáme v pátek 25. večer a máme to až do toho pondělí 28. státního svátku. Já jenom zopakuju, že tentokrát, Markétko, nebudeš s náma, nemůžeš být. Jak jsi se cítila, když jsi s náma byla? Ale moc hezky, protože jednak ono je to v nádherném místě a ta Chotěboř, zámek proti tomu místu, kde se odehrává Gošárna, pro mě jsou to, víš, tam si nasytíš duši. Přes oči si takhle natáhneš tu krásu. No a pak samozřejmě ta atmoška, protože víš, já hodně věřím na to, že jaké téma se řeší, to si zavolá ty, co to zrovna potřebují řešit, nebo s tím mají souvislost, nebo k tomu mají co říct, nebo si to mají poslechnout. A hodně věřím na to, že čím více se sejde lidí, tím lépe se to téma uchopí, rozpozná, pojmenuje, pročistí, že si ty lidi, jo, já tam vidím takovou trajektorii, jako že si jdou do toho, ach, no teď já taky, a pak takový ten úlevný výdech, no tak, víš, jak kdyby se odloupl kousek něčeho a zaplať pánbu za ty dary, takže já jsem nesmírně ráda, že se zase sejdete. Jaký budete mít témata? Markéto, děkuju. Ze začátku vlastně trošku zabrnkáme na takovou temnější, no vážnější strunu. Máme projekci předpremiéru filmu Williama Pultikoviče Tajemství smrti. Mm-hmm. Mám tam vystupující úžasného muže, který má praxi sdílené smrti, paliativní péče, možná vezme manželku, psycholožku, která se tím zabývá. Takže i v kině v Chotěborském pak bude docela vážná debata. Jenže to bychom nebyli my na Gošárně, abychom to postupně nezačali obracet do lehkosti, do radosti. Takže už další večer budeme se Standou Klapuchem opět mít rock'n'rollovou tancovačku. No a Richard Stříbrný přijede. Jo, tak to je nádhera. Tvoje úžasná kamarádka, kterou si mi doporučila. Michála Petersen. Michála. No tak to máte jako drahokam, to je nádherný. Bude víceméně zavírat pondělek, hodina sdílení zkušenosti s indiánama, její vlastně cestování, šamanské techniky. Pak rozhodíme stoly a ona nás provede nějakým uvolňovacím cvičením, indiánským tancem. Moc jako o tom neumím mluvit a o to víc se těším. Nemám to teďko před sebou, je tam spousta zajímavých dalších hostů. A jo, já ten program... Někteří to staví takzvaně především na těch slavných jménech. Mě víc baví, když tam dám někoho poloslavného, nebo třeba i někdy málo známýho, ale on zazáří a rozehřeje ty lidský srdce. To určitě a hlavně, víš, ono s tou slávou v tomhle směru, ono je to opravdu o té každodenní praxi s lidma, vlastním žitím, aby člověk to, co si sám ozřejmí milionkrát, aby pochopil, že to je ta pravda. Protože, víš, ono těch řečí kolem toho je spousta. A dá se říct vlastně cokoliv v téhle oblasti. Ale kde je ozřejmení toho, nebo osvědčení toho, že je to pravdou? A to ti dá jenom ten život, jo? To je strašně krásný. Lidi, nevěřte tomu,
že pravda je, co vám někdo říká, nebo za co jste si zaplatili. Pravda je to, co jste si milionkrát v životě ověřili. Ověřili na sobě. I když skřípete zuby, skřípeme zubama, nevím, je. No dobře, dobře. Hele, a počkej, tak pojďme ještě tomu dát takovej řád. Já možná bych se tě na ten poslední Goša víkend zeptal až úplně na závěr, nebo pak se ještě zeptám tebe, co ty máš novýho. Já tam cítím kalendáře, ještě stále, před Vánocema. No tak to víš. To... Ale ještě tě poprosím, pojďme si tak trošku lidsky ještě něco říct. No tak vždycky se má začít u sebe. Já jsem si udělal týden jakoby času na sebe, že budu pracovat a nebyl jsem schopný toho moc udělat. A vyjevovaly se mi věci z dětství, programy z dětství. Mám se ti svěřit s takovým strašným sebeterapeutickým poznáním? Takhle, já to budu říkat takhle, aby jsme byli oba v obraze, protože já u toho chci vidět, jak se budeš tvářit. Tak si představ, já si k tobě kleknu, moje paní. Představ si, že já jsem si, Markétko, a to jenom zkontroluji, já prostě jsem si uvědomil, že... To nemusíte normálně do Egypta za sfingou. Já tady jsem napjatá v očekávání, co jsi uvědomil. Dobře, ale já jsem nevěděl, že se zcela odzbrojím tím, že se přiblížím. No prostě mám pocit, že já mám takový speciální život v tom, že jsem na rozdíl od většiny lidí nevybudoval dospělý život. Já vlastně pořád jedu trajektorii výstřelu Igora ze svého mládí. Jako kdyby ten David vzal ten prak a vystřelil obrovskou razancí v oblázek. A ten oblázek Igora, té tvorby, ono to pořád takhle jako letí, ale existuje něco, jako je gravitace a existuje něco, jako je trajektorie balistická. A já jsem v současné době cítím určitou únavu. A já nemám kolem sebe ty dočerpávající elementy, respektive mám, ale musím je mnohem obtížněji dohledávat. Já nemám v podstatě rodinu. Neměl jsem odvahu, nezaložil jsem na programování matkou. Velikáni jsou sami a umírají osamocení. Přitom oni jsme se se sestrou starali do její poslední chvíle. Jako vložený obrovský jako umělecký ambice. A tohle všechno v kombinaci s jistým talentem způsobilo můj určitý výstřel, určitou dynamiku, že ten Igor na sebe hodně upozornil. Byla tam i jakoby drzost, že jo, 2x600 stran deník a nepsmrt režiséra v 27 letech, 1200 stran o životě. Jo, byl to skandál. I ty další věci, určitá samozřejmost, s níž jsem tvořil, hlavně v těch 90, kdy to i v té české televizi nebylo obtížné. Pro takový, jako jsem já, rebeloidní typy. No a prostě mám pocit určitý, já třeba někdy jako přijdu večer domů a mě je prostě smutno. A já samozřejmě moc dobře vím, že ta spása je v tom božství, v té víře, v posilování víry. Já ji mám. Ale jako kdyby ten člověk, já teďko se koukám tady na ten polštář, na ty ptáčky, jo. Jako kdyby vlastně ten ptáček neviděl na to sluníčko přes množství těch větví. Já jsem to měl tak hezky připravený. Jako, a můžu ti do toho vstoupit? No, já budu hrát, no. A je to, protože... bylo to aspoň trošku srozumitelné. Já ti rozumím až moc dobře. Jenže ty jsi tu rodinu založila. To jo, a je úžasná, ale tady je, víš, to je ta rovnováha mezi hmotou a duchem. Protože ono... Víš, já znám spoustu modlářek, který se modlej, ale jsou líní, sobecký, závistivý, žárlivý. A k čemu to Pánu Bohu je? My jsme pěšáci ve hmotě a manifestanti ducha ve hmotě. To znamená, skrze nás přichází impuls, o tom už jsme mluvili, mysl to rozklíčuje, ruce to vytvářej. Víš, my potřebujeme žít nejen z božského, ale i z pozemského, protože máme ty fyzické těla. Takže já si spíš myslím, že tohle nějaké sebetrestání. Výborně. No, víš, že když se člověk chce potrestat, zamknout sám sebe a nakopat si prdel, tak si najde něco, tohle jsem neudělala, tohle jsem neto, tamto jsem nestihla. A teď si vem, že někdo žije zcela prostě někde na horách, pase ovce,
život plyne, začne, skončí a možná udělal pro sebe úplně nejvíc, než my, co to furt tak jako analyzujeme, přehazujeme, vymýšlíme, je toho hodně, je toho málo, je to dost božský, je to dost lidský. Víš, je to dost, teď my jsme taky trojjediný, v nás je i to zvíře, i ten člověk, i ten Bůh, takže koho krmit dřív? Samozřejmě, když to přeženeš a krmíš to zvíře, tak jsi prostě ožralej debil někde. Když krmíš moc toho člověka, tak samozřejmě vytváříš krásy tohohle světa nebo nešvary tohoto světa. No ale pak, když se úplně odličtíš, aby to nedopadlo jako s otcem Školastikem, který nakonec vedle Sarky Farky točil tím karmickým kolem v uvozovkách, princezna Dišperanda a spol, protože se úplně odklonil od Boha, protože většinou, kdo si myslí, že je téměř svatý, kdo si to fakt myslí, tak by bylo fajn se ho zeptat, ale a jaký máš třeba vztahy s dětma, nebo jak žiješ, co za tebou je za dílo, co jsi dokázal, co jsi sám sobě umožnil, kam až jsi vyrost, kromě toho, že jsi se vyhlásil svatým už za života. Hmm. Jo, takže já myslím, že to je všechno. Hele, já jsem zastánce rovnoměrnosti. Víš, a vlastně o tom jsme se včera bavili, že takový ty uvíznuvší... Jaký? Uvíznuvší. Nebo lidi, kteří se opravdu inkarnovali proto, aby se nasytili, nabažili hmotou, až na ní ulpěly ty ručičky, až moc, a pak tam po smrti budou 300 let strašit kolem toho svýho hradu, tak... Ne, mně se teď ukázal, víš kdo, já odbočuju strašně taky, Půta Švihovský. On byl nesmírně schopný manažer, bychom řekli. Kdo to byl? Prosím tě, to byl ve své době jeden z nejvýznačnějších vlastně lidí v království. Švihovští z Riesenberka, rábí, hrad Švihov, hrad, že jo. Aha. No a ten Půta, ono už to jméno Půta, tak Půtka, tak... On v legendách lidí má prostě strašnou pověst. Ty legendy jsou typu, že nechal si stavět ty hrady a pak místo, aby zaplatil těm, co mu stavil, jak je nahnal do stodoly a zapálil, takovýhle hrůzy, jo. Takže, no a přitom zase na náhrobku má epitáf oslavující jeho činy, jeho schopnosti, jeho prozíravost, jeho bystrost myšlenku, jeho vtip a to, jak kdo jde okolo náhrobku jeho a nezapláče za tohoto velmože, tak má srdce tvrdé a je tam nějaký přirovnání k něčemu. Manželka, zase legenda, jeho žena, si ho nechala po smrti vyvolat, protože ten lid teda opravdu ty legendy šířil jako těžký. A on se jí zjevil celý v plamenech a řekl, že stejně jako nemůžeš rozebrat tento hrad a umístit tento materiál tam, odkud pochází, tak ani já nemohu být spasen. A já teď nevím, proč to celý říkám. No, já ti moc děkuju, že vlastně já jsem se tě chtěl zeptat jako o nějakou radu, takže se zjevil... Zjevil se Půta Švihovský v plamenech a zjevil, že nemůže být spasen. Já myslím, že divákovi je to jasný. Ne? No, asi tak. Takže a já fakt jsem si úplně střílela, jsem se tak zaujala. Já jsem viděl. Já miluju, že jo, ty historický baráky. No. A nevím, co jsem tím chtěla říct, ono to vyplave, povídej, co dál. No, teď jsou tady dvě linky možného rozhovoru, kudy to vést. Za prvé, ještě chviličku zůstat u toho Igora, kdy opravdu mě jímá chvílema jakoby určitá úzkost, jako pocit, já vím, že to, já tady u tebe jsem upřímný, já ostatně většinou, jako já mám vlastně obavu z prohrávaného života, jako kdyby... Přitom včera se řekla do telefonu nádhernou věc. Řekla si, že my si neuvědomujeme, kolik jsme toho udělali. Že někdy ty lidi okolo si to uvědomují lépe. Pak si řekla strašnou věc. Samozřejmě ty jsi asi o 30 let mladší než já. Ale plus minus si řekla,
že už lidé tohoto věku dříve byli víceméně v důchodu. Na vejmincí. Na vejminku, jo, že vlastně já už jsem měl těch... Nebo byli dávno po smrti. Měl jsem těch... A nebo po smrti, dodala si romanticky. Mm. Takže prostě my na sebe tady klademe nároky. Já jsem ti na to odpověděl, já mám pocit, že jsem furt ještě na začátku, že to největší dílo mě čeká. Že možné. Teď se mám teprve sklidnit, sepsat ty věci. Možná se teď točí. Odejít z těch paskvilozních sociálních sítí, kde především Facebook se mění v jakýsi bahniště. No, jsem teď smutnej. Jsem smutnej a měl bych před tou gošárně. Ona na gošárně to přijde. Ono, když se řekne božské, ono se to děje. Mm. Ale duše Igora je teď smutná. A mě, já to na tebe prásknu, ty jsi řekla, že ten minulý týden, cituju, si sama chvílema lezla pozdě. Mě to vždycky udělá radost, když je taková... Když taková úžasná bytost... Přizná. Nevadí, že jsem to řekl. Ale asi ne, tak už jsem ze zdi slezla. To jsou, víš, a to nejsou věci nějakých velkých prostě průlomů někam. To je spíš, že duch je čilej, ale to fyzis je uondáno. A to ani nebyla věc toho minulého týdne. To jsou prostě mý každodennosti, to, co si já musím odžít a zpracovat a nějak pochopit a buď s tím něco dělat, nebo s tím nic nedělat. Ale ona, ta energie taková byla, ono nebylo nikomu. A to já vždycky poznám, že mi hodně lidi volají a vlastně všichni s tím též, jo. Takže... Bavíme se o týdnu od nějakého 3. do 10. Nebo zhruba října teďko. Října, no. Ano. Takže víš, ono to všechno souvisí s tím, že čím víc šplháš nahoru nebo k nějakému závěru, tím větší to klade na tebe nároky. A ono opravdu, jak jsme mluvili o tom průlomu v tom příštím roce, že ty velcí hráči půjdou do těch úplně jiných nebo do těch dalších znamení a po mnoha letech opustí ta stávající, že jo, pluťák. Velký nebeští hráči. Velcí nebeští hráči. Tak ono teď nás to je, jak když se to koncentruje, když říká ještě tady to máš divně, tohle je kravina, tohle vyhoď z hlavy, na tohle už se vypíchni. A ono, jak se to zhušťuje a koncentruje, a ten horoskop teď je velmi zkoncentrovaný, tak ono to není takový, hele, tamhle máš bordel, zameď si to. Ono tě to takhle chytne, protože je tamhle, a ještě tady, a ještě tohle. A ono máš pocit nedostatku času, rekapitulace 30 let, co se povedlo, kam se to posunulo, jsem tatáž, nebo je tam nějaký progres. A tohle všechno nám teď jede v hlavách, ve snech, v realitě. A ono je toho moc. Víš, ono, dřív měli lidi možná spoustu času, jeden život se vyřešilo něco a my máme dojem, že musíme vyřešit všechno. Mm-hmm. A to nejde. Navíc, jak jsme ještě takový, že jo, že člověk by měl vlastně hlavně pro ty druhý, takže my jsme nakonec pro sebe... jak který člověk? Pro sebe ničím, pro druhý všim. Tam bychom chtěli sehrát všechny role, které druhý potřebujou. A se všeho tohoto se vlastně teď si to tříbíme, vyvazujeme se z úplných kravin a čekáme. Tady to není o tom, že spousta lidí říká, já nevím kam dál, ale to je zase furt to dál a dál a dál. Ale ono uvolnění a přijetí dalších podnětů vlastně získáváš zejména v klidu, v takovým tom, že tak když se člověk uklidí, tak hned neletí někam něco, jo? Takže no. Tohle je moc krásná věta. Uklidněním a přijetím vnějších dalších podnětů člověk se rozrůstá, narůstá, obohacuje. Jo. Nevím, je to nějak hrozně cinklo, jak jsi to řekla. Aha, tak to je fajn. No, takže... Já jsem totiž, Marketko, v tom úvodu, co jsem dělal vždycky, jak dělám, než zazvoním, tak já jsem tam ještě řekl, jak si včera v telefonátu vlastně použila krásnou formulaci, že člověk nemůže dělat pořád jenom ze sebe. K
čemuž oba máme trošku tendenci. Přijímat, točit, psát, malovat, kreslit, být šéfredaktorka Rituals. Být spirituální. Spirituals je dobré název. Ale je to jen rituals. Ještě kdybyste byli čtyři, tak jste spirituální kvintet. Spirituální. Prostě, že toho děláš taky jako hodně. A mě moc bavilo, my jste totiž včera, já jsem vás chytil, že musím zavolat tobě a případně Elence Chmelový. A nedovolal jsem se, protože holčičky byly na Karlštejně. Holky si udělali výlet. No, to bylo krásný. Výlet na Karlštejn. Poslali mi fotku, dívejte, heč. Teď ti ukazuju. Hezký. Jo. No, ale já jsem si to spojil právě s tím nabráním vnější inspirace. Vnějšího světa. Protože já mám tendence se zavřít a být si... Protože mám většinu činností, kromě samozřejmě výkladu s lidmi, tak mám introvertních psaní, kreslení a tudíž Elka mě vytáhla na Karlštejn. Já jsem jí za to byla nesmírně vděčná, protože zabarvující se podzim, ta mohutnost toho. A já mám, že jo, zase tu historii, to je pro mě... Víš, jak se hrabu v historii těch starých domů? Ano. Tak tam nejlépe pochopíš tu pomývost toho vlastnění, protože tady máme všichni všechno půjčený a v podstatě na nějakou dobu, že jo, to Rubáš Kapsy nemá, známá věc. A co se týká vlastně, když jdeš opravdu do historie těch domů, do dlouhých historií, tak vidíš přesně, jak se kvůli tomu zadlužovali, jak to bylo konfiskované, pak jak to bylo, že prodávalo se to rychle za sebou, nebo to bylo v zástavě často, teď nemluvím o Karlštejnu, ale že víš, my se... Kolik se tam vymlátilo negativních emocí, které nepřetrvaly ani... poslední výdech. Přesně tak, že ono to praní se o tu hmotu, ono je svým způsobem směšný, protože je to všechno dočasný a nejvíc se na tom točí pocity křivd, závisti, žárlivosti, ten má, já ne, jo. A nejvíc se do toho dává vlastně energie, aby člověk prostě teda měl ty miliony, miliardy. No a kudy... Pak tu najednou není. A kudy z toho ven? Kudy z toho ven? No, to je ta rovnováha. To je ta rovnováha. Tak přece každý, pokud není přetažený v nějakých permanentních pocitech nebezpečí, mála, tak rámcově cítí, co potřebuje. A kolik toho potřebuje o to víc? Tak máš jeden zadek na jedno auto. Proč potřebuješ 15 aut? Znám takový lidi. No, proč potřebuješ x baráků? Pak tě to začne zmáhat, protože jak se o to chceš starat? Jo, ono to je ten náš věk, že člověk se chce udržovat v hezkém prostředí, ale k tomu nepotřebuješ z dalších objektů. Víš, a to je to... Znát svoji míru, vědět, kolik je tak akorát, aby ti to nebralo sílu, radost, takový ten životní esprit, tvořivost. Jo, takže ono, když bychom si elaborovali, proč se lidi zanáší hmotou až tak, že ta hmota nakonec není pro všechny, protože že jo, investiční byty, aby ty jen tak, aby jsme něco měli a jsou prázdný. Že, tak to je klasika, to nebudem zabývat se bytovým hospodářstvím. A pak vlastně vidíš ty lidi, kteří se chtěli zajistit a víš, co si přesně tak akorát zajistili. Jo. Co takže, si zajistili? Ale já nebudu neslušná. Jo, protože jsou nemocný, otrávený, kyselý. Jakmile něco vlastníš, tak ruku v ruce, takový to jde strach z toho, že protože ti může být něco sebráno, nebo ti to může někdo zničit, někdo ti to ukradne, děti se rozhádají, protože ten to chtěl a ten to nedostal. Víš, ono je to, ta hmota je předmětem takového sváru. Stejně samozřejmě jako ta víra, že jo, to je zase nějaká rovnováha. Takže to téma znát svou míru. Když jsem byl malej, tak máma vždycky mi říkala, Guričku, Karel Havlíček Borovský,
Šťastný je ten, kdo nic nemá, nestará se, kam co schová. Jo, jako ptactvo nebeské. Ten, což že... jako možná tě vysvětlovala, proč jsme chudí, no, ale ona to uměla vždycky všechno tak krásně. Tak krásně, vznešeně. Víš, ale ono zase být permanentně na hranici s bídou, ta studená bída, nebo ta hubená bída na studených kamnech, kdy nemůžeš rozvíjet ducha, hubená protože... bída na studených kamnech. No, to tak, tak to si vymyslela teď, nebo je to nějaký lidový termínus technikus? Já myslím, takový pohádkovej termín. Jo. Že to je určitě z nějaký pohádky. Asi jo. Seděla jim hubená bída. Neměli čím topit a neměli co žrát. Přesně tak. Tak koukali na studený kamna a na prázdnou mísu. Přesně. Tak a přesto se milovali. I přesto. Ale to je zase dobře, to je nějaká emoční vrstva, ale ono i ta láska pak, víš, když musí projít takovouhle, takže ono není ani téma být svatý z toho, že v podstatě se držím v bídě, protože ono, ta hodnota sebe sama, ona se že manifestuje tím, co člověk tvoří a ta hodnota za tu tvorbu se ti zase vrací v podobě toho, že zase prokrásníš nějaký místo, koupíš si, co teda potřebuješ, koupíš si, aby ses cítil v komfortu fyzickým. Jsme v takových časech, není to o tom, že jsme na mísu brambor, je nás 12, jo, takže víš, tady si myslím, že ale samozřejmě jede spousta ještě takových těch vzorců z toho, jako drž kapsu, já miluju morálka paní Dulské. Tam je jedna scénka, výborný, krásný film, s hlubokýma myšlenkama a scéna, kdy ona, ta hlavní postava, má vyplatit nějaký peníze zhrzenému děvčeti a teď se z toho děsí, říká, drž kapsu, jo, tak tyhle ty, co držej ty kapsy a vlastně nechtějí vyrovnat. To je fakt tak... Znám tyhle lidi. No, přesně tak. Ono je to až fyzicky bolí. Oni opravdu, jako kdyby jim někdo prostě krájel prst, když mají vydat peníze. Koleno vrtat. A přitom, kdyby se to elaborovalo, tak to samozřejmě dojde do nějakého bodu. Třeba umřeli hladem předci něco, jo? Určitě. Víš, ono to všechno vychází ze zranění, ale pak to nabere až jako takový karikaturní rozměr v nějaký generaci. Patologie. Prostě hromadění a taky to zanášení se a nic se jako nevyhodí, protože jenže pak mají doma takovej borda, že když to potřebují, jak to ani nenajdou, že to mají. Víš, takže... takže tak. Řekni mi něco o Pánu Bohu. Je Pán Bůh ten mistr, který hýbe těmi tělesy na nebeské klenbě? Anebo vytvořil tak dobré zákony, že už se to točí samo? Jak tohle vidíš a kolikrát si na toho Pána Boha ty sama vzpomeneš? Samozřejmě můžeme dosadit vyšší prostě sílu, moudrost, inteligenci, lásku, vyšší přírodní zákony. No víš, tak já nemůžu mluvit vůbec obecně, protože já to nevím. Ty jsi mi dal jednu z nejtěžších otázek. Já jsem se nezeptal, jestli Bůh je. Jak se k tomu vztahuješ? Já se k tomu vztahuju tak, že jsem se naučila, že když stojím příliš dlouho před zavřenými dveřmi, případně tluču hlavou do těchto dveří a oni se neotvírají, že Pán Bůh ví, proč mě tam nepouští. A teď to nechci, protože pro mě jakože chystá něco lepšího. To ani na tohle neaspiruju, ale spíš proto, že ta cesta vede prostě jinudy. A řetězí se jinudy. A moje svobodná v uvozovkách mysl si umenula, že tím projdu. Teď k tomu není klíč, stejně moc nevím, co zatím je. Možná jako pěkný průser. Ale hlavně to znamená, že mám být ještě tady. Přesně. Že tady není doděláno na tomhle fleku. Není a... To je takové to pustit ty věci, uvolnit to, nechat to, ať se to chvíli točí i beze mě, protože já nejsem režisér tohohle divadla ani filmu, já jsem hráč a hraju, jak umím a někdy blbě, někdy jsem outsiderka si a někdy jsou to dobrý role, to je jedno v kontextu toho, že ten jeden lidský život, co to vlastně je, že jo? Ale já to nerežíruju, takže já se k tomu vztahuju tak, že když se někudy lopotím a nevím si rady,
tak to nechám bejt. Mm-hmm. Prostě nechám to té vyšší mm-hmm. vůli. A tím rumpálem, mm-hmm. on stejně točí, buď vůle tvá. Mm-hmm. Ona je vždycky jeho. A ta moje je taková zatočiště jednou vůlka. Promiň, tady se stal nějaký medík. Já jsem točila rumpálem. Ukaž ještě rumpa. Ano, rumpálem, nech to. Normálně, ona zatočí. Rumpálem. Do třetice, uděj ještě poprosím, ještě jednou. Já nevím, já jsem nikdy rumpálem netočila. Normálně, normálně se to. Onehdy jsem po ránu točila. Normálně se to, ty, už to ne. Já když jsem byl malej. A někdo točil rumpálem. Tak někdo přines, to bylo u táty, který bydlel na Vinohradech se svou maminkou. A oni tam měli takovou hračku nebo takový podivný masážní strojek. To snad ještě bylo z první republiky. A to bylo to prvek, takový prodloužený razítko s takovou rukojetí. A ty válečky se točily a to si přejela po ruce a ono to elektrizovalo. Aha. Bylo to tak jako příjemně bolestivý, naježili se ti z toho chlupy, asi to bylo proti revmatu. Já jsem si na to vzpomněl, když si točila rumpálem ten. Naježili se ti chlupy. No spíš jsem cítil úplně tu energii jako. Jak jsem s Markétou točil rumpálem. No, tak jsme to dotočili. Ještě mi řekni, a je teda pánbu? Pro mě je, ale tohle nemůže nikomu. Víš, víra je nesmírně intimní věc a to ani nejde říkat do veřejného prostoru, protože ono se to v každém usadí nějak, udělá si z toho nějaký pocit, někdo s tím rezonuje, někdo vůbec, někdo... To jsou intimní věci, vnitřní hlavně, protože na nějaké propojení s tím, co nás přesahuje, víš, třeba ani nejsou ještě slova. No ale co když ta slova mají zaznít jako nápověda, připomínka, vložený semínko, který zalito nějakou zkušeností o mnoho let později vyroste? Na to bych navázala tím, o čem jsme se bavili o včerejší hovor, ty frekvence. Protože každý, všechna je energie, každý si to nějak jako vibrujeme a vlastně asi nejtěžším údělem v pozemském bytí je ta rozdílnost těch úrovní vědomí. Že někdo je vypočítá neskutečný rovnice, je jaderný fyzik, ale vztahově je to dítě, kterýmu bylo 10 a 11 už pak nikdy, jo. A takhle si to můžeš, mohli jsme si dávat x příkladů, někdo je fantastická prostě matka, ale není schopná vydělávat peníze, obchodovat, nebo se dát zaměstnat a v něčem, jo. Prostě a čemu slouží ten příklad? A jak to souvisí příklad... s vibracema? Dej vteřinku, já jenom dělám. Přátelé, tady se naše vyprávění s Markétou technicky přerušilo. A já jsem to využil jako přirozený předěl mezi první a druhou částí. Děkujeme, že jste s náma, že nás posloucháte a těšíme se ve druhém díle, také na Goša TV1. Děkujeme a velké poděkování Markétě a všem otevřeným lidem. Děkuju.